rozhodnuté, bude záležet jenom na něm. Má čas se nachystat přesně na to všecko, co potřebuje, zatímco Sergej Voronov hned po rozbruslení musí okamžitě bruslit, což někdy znamená vlastně si v podstatě zkrátit rozbruslení, ten jeho závěr už přece jenom absolvovat trošku volněji. Tak Sergej Voronov. Obhájce stříbrné medaile z posledního mistrovství Evropy. A tanec kostlivců od Camille Saint-Saëns. Černý tulup a trojitý tulup. Přes 16 bodů jenom za tenhle skok. Dvojitý axel, ale bleskem okamžiku se rozhodl, že trojitý by byla hrubá chyba. Rittberger. Sergej Voronov, další z těch pamětníků, kteří ještě toho odjezdili dost i se starým systémem hodnocení, ale jeden z těch dříčů, kteří si dávají velice záležet na tom, jak pozbírat všechny ty úrovně obtížnosti od technického panelu. A jak vidíte, tak se to vyplácí, protože co do obsahu té jízdy, to bylo skoro podobné, pokud jde o skoky s Floranem Amodiem. Samozřejmě štverný Salchov ve srovnání s trojitým, tam je větší rozdíl než trojitý axel ve srovnání s dvojitým, takže trochu i ve skocích nazbíral víc, ale ten hlavní rozdíl, ten by měl být právě v těch piruetách, krokové sekvenci sice za tři, ale také velmi dobře. Voronov, zkrátka poctivý dříč, dnes také, až přehnaně soustředěný, ale jízda zvládnutá velmi dobře, škoda toho trojitého axla. Jinak jsme měli zaděláno na velmi vysoké body. On už v rozjížce ten trojitý axel byl hodně podhozený, určitě ho tady uvidíme znovu. Vlastně v tom odraze už je vidět, jak je totálně mimo osu a udělal dobře, že se nesnažil za každou cenu zabalit, protože on i ten výjezd toho dvojitého byl velmi špatný. Tak je to vlastně asi jediný prvek, za který dostal od rozhodčích mínus. Skoro bych řekla, že kroky a ten trojitý, pseudodvojitý, teď ho uvidíme.
nejde vůbec do kolena a rve to jenom vrškem, tam vlastně ta práce nohou byla minimální, je to takový zadržený ten odraz, takže tam z tohohle toho hlediska bylo jasné od začátku, že ten Axel nebude dobrý. Ale chtěla jsem říct, že vlastně ten Axel a kroky byla asi nejslabší, dvě nejslabší položky jeho jízdy, protože ty kroky byly dobré, ale ve srovnání s těmi ostatními takové o ničem. Ale na druhou stranu, já bych mu třeba jako rozhodčí určitě dala víc třeba za ten skok do libely nebo i za tu kombinovanou piruetu, protože do této chvíle si troufám tvrdit, že to byly nejlepší piruety, které jsme viděli. Pavla, jednou jako kdyby po té fantastické úvodní kombinaci, jako kdyby začal přemýšlet o tom, co jak má, začala se víc soustředit, ta jízda trošičku nábojem spadla dolů. A probral ho v pravou chvíli ten Axel a vlastně ho do jisté míry i zachránil. Mohlo to skončit jakkoliv, mohlo to skončit tvrdým pádem, kdyby tam tlačil trojitého Axla. To by neměl šanci podle mě ustát, neměl by šanci to dotočit. Takže nakonec to dopadlo dobře.